s Leonardo DiCaprio, ale není to. Šimon Zibišár. Tak dobrý den, já jsem jmenuji Šimon Zibišár a jsem tady ze společnosti Ebrana jako produktový manažer e-learningu a dnes tady budu mluvit o instructional designu v Čechách. Co to vlastně ten instructional design je? Pro mě, ačkoliv mě to bylo začátku trochu trapný, skvěle vystačí vlastně definice z Wikipedie anglický, která říká, že je to metoda vytváření vzdělávacího zážitku, který usnadňuje, zefektivňuje a zatraktivňuje získávání znalostí. To je vlastně to, o čem já tady budu nějakým způsobem teďka 15-20 minut mluvit, vezmu to od nějakých vlastně základních pilířů toho, co to fakt je, až klidně přijdu v to, kde leží vlastně moje vášeň u dnešního vytváření learningových kurzů, co já vlastně nejradši používám za metodiky a za techniky při vytváření learningových kurzů. Teďka víte, kdo já vlastně jsem a co tady budu říkat. Já bych malinko chtěl jenom velmi jednoduše tady poznat i vás, co tady sedí. A pro potřebu vlastně mojí přednášky jsem se to snažil rozdělit do dvou skupin. Tak bych se nejdřív zeptal, jestli můžete rovnou se přihlásit, kdo vlastně je tady z lidí, kdo vytváří vlastně e-learningy nějakým způsobem, buď pro firmu, pro svojí, anebo pro jiné jako agentura. Tak to máme, myslím si, naprosto většinu. A to druhou skupinou pro mě tady bylo, kdo vlastně za ty kurzy zodpovídá třeba jako ve firmě a objednává si ten obsah a objednává je a vlastně nechá si je zhotovit. Tak jestli můžete... No to tak vycházíte, že jsem vyčástili všichni. Včera, když jsem se zkoušel v prázdné místnosti, jak ten poměr byl jiný. Každopádně děkuju. Kdybyste měli vlastně případné dotazy a tak dále, tak bude prostor na konci, ale budu rád, pokud potom si ještě najdete o přestávce. Můžeme na další. Já vlastně bych se s vámi chtěl dneska podívat na to, jak vypadá v českých firmách typický e-learningový kurz. A potom se vás na konci i zeptat, jestli máte podobnou nebo stejnou zkušenost třeba jako já. Typický e-learningový kurz, aspoň jak já to vidím, často bývá zahlcení informacemi, zahlcení textem. Nejčastěji to bývají PDF, Wordy, PowerPointové dokumenty a další odkazy ještě na další materiály, tak aby jsme nic nevynechali a vždycky tam měli všechno. Typicky to bývají nějaké adaptační školení, interní směrnice a tak dále, kde vlastně k tomuto vždycky dojde. Pro mě to pak úplně tak není e-learning, spíš jako e-reading, kde ten člověk nějakým způsobem si z toho až tolik neodnese, pokud se ho zeptáte za 2 týdny, moc už z toho neví. Pokud to má za měsíc použít, už neví téměř skoro vůbec nic. A proč vlastně se tohle stává a kde děláme chyby? Kde to vlastně z mého pohledu hodně často padá a stojí, je už samotný cíl a zacílení toho kurzu. Buď si ho vůbec žádný neučíme, žádný si nedáme, anebo si ho dáme vlastně, že chceme za cíl něco někoho naučit, nějakou informaci mu předat, což jako myšlenka vůbec není špatně samozřejmě, ale jako cíl je to tak nehmatatelné a tak nespecifické, že bych to skoro jako ani cíl neklasifikoval. Dalším problémem bývá to, že se pořád i v dnešní době často hodně opíráme o psané texty, o psané studijní materiály, a ačkoliv samozřejmě bez textů to pořád samozřejmě neuděláme, tak neměla by to být majorita nebo prostě to samotné, co je v tom našem kurzu. Většinou to tak právě bývá psané texty na konci ABCčkový test a máme e-learningový kurz. Neříkám, že je to úplně špatně, úplně vždycky samozřejmě, ale využívá to tak málo dnešního potenciálu, že je to hodně smutné. Jak říkám, ta forma je velmi důležitá, ale samotný obsah je ještě důležitější, protože ten obsah je právě to, co udává potom motivaci těch lidí k tomu studiu. Já se s tím setkám dnes a denně, že čím ten kurz má jasně určené, co ten člověk z toho bude mít, co tam získá, co se dozví nového, v čem ho to použí, tak tím víc bude do toho motivovaný. Pokud to máme opravdu studijní materiály, ještě nedej bože, mu to dáme povinně, musí si to splnit a uděláme ten kurz na konci a budeme to mít certifikát, máme oškrtnuto, tak ten člověk bude dělat přibližně nějak takhle do toho počítače, bude se do toho nudit, bude se do toho strašně nudit, moc si z toho nevezme, moc si z toho nezapamatuje a ještě potom u kafe s kolegy ten kurz pomluví, jak to byla hrozná nuda, jak to bylo strašný. A tím vlastně pomlouvá vás, vaši práci a
staví precedenci potom dalším learningovým kurzům, že už nikdo vlastně to nebude chtít moc studovat a tyhle špatné zprávy se samozřejmě šíří úplně sami. Tak, jak vlastně my bychom tomuhle se mohli vyvarovat, jak tohle to napravit, tak já se vrátím znova k první chybě. A bylo by to samozřejmě učit si ten cíl opravdu smart. Na tom smart bude nejdůležitější, co se týče e-learningu, učit se opravdu specifický. Znamená na začátku, že bych měl třeba naučit nováčka firmní procesy, tak bych se musel podívat hlouběji do toho jádra, proč vlastně ty firmní procesy učím. Třeba si vzpomenu na to, že když jsem nikoho neškolil a pak měl člověk pracovat vlastně v informačním systému firmy, zpracovávat tam nějaké úkoly, odebírat si je, tak měl 1001 dotazů už hnedka během prvního měsíce. To znamená, proto my jsme to školení vlastně zavedli a nějak se to nabalilo. To znamená, to už bylo velmi specifický cíl, že chci toho člověka naučit orientovat se v informačním systému, aby měl zpracovávat a třeba zadávat ty úkoly. Tím se doberu opravdu k tomu specifickému. To znamená, nechceme tomu člověku předat nějaké informace, ale chceme nějakou akci, chceme, aby něco uměl udělat, chceme, aby něco zvládnul. A právě tím, že ten cíl potom specifický, dokážeme i na konci z toho ověřit, jestli tam jsme došli k tomu svým cíli nebo ne, což u předání informací velmi těžko, maximálně tím ABCčkovým testem a stejně si nikdy nemůžeme být naprosto jistý. Tak, když mám ten cíl, co udělám dalšího? Jako další věc, hodit toho člověka hnedka doprostřed té reálné situace, kterou chceme, aby zvládnul. Tam už se dostávám k tomu, co je jedním z těch prvků, co opravdu nejradši používám, je simulace té reálné situace. Opravdu budu ho postavit před ten informační systém, který je nějakým způsobem nasimulovaný, nebo ho postavit do jakékoliv jiné reálné situace, opravdu ho hodit do vody. Samozřejmě tak, aby to dávalo smysl, ta simulace, to musí mít nějaký metodický základ. Já jsem to se snažil se sumírovat do 3 základních bodů, kde ten první by byl opravdu si identifikovat, co potom člověku fakt chceme zvládnout, co má být to, co na konci on zvládne dělat, aby jsme dosáhli toho svého cíle. Tak, druhý bod bylo zjistit si ten počáteční stav a proč se to teďka tak neděje, kde je ta překážka, proč ten člověk už to nedělá tak, jak já potřebuji, proč on už to nezvládne hnedka na začátku. Znamená, máte počáteční stav, tu překážku, ten cíl a potom si musíte samozřejmě ještě velmi dobře promyslet, jak ověříte, že ta změna nastala, jak ověříte, že už ten člověk to umí. A tam je samozřejmě nejlepší, už to tady někdo zmiňoval, čerpat od zkušených kolegů, kteří už to dennodenně zvládají a dennodenně tím procházejí. Výhodou těchto simulací samozřejmě potom je, že ten člověk hnedka, jak do toho přijde, naprosto přesně ví, k čemu mu to bude, protože si to rovnou i v tom kurzu vyzkouší. Rovnou prostě ví, kde to použije, ideálně si to vyzkouší hnedka 2krát, poprvé, když žádné informace nemá, a po druhý, když už si ověřujeme, že teda k tomu cíli došel. Když děláte takovou simulaci, ideální moje rada, zapomeňte na nějaký dlouhosáhlý úvody textem, rovnou ho tam hnete, ponořte ho, on se ten člověk vždycky nějakým způsobem chytne. Samozřejmě důležité je poskytnout mu aspoň nějakou lehkou nápomoc, ideálně takovou třeba, jako může získat v reálném světě, typu zeptej se kolegy, nebo podívej se na nástěnku v prvním patře, potom jsou relevantní informace v prvním patře. Tak, samozřejmě takovouhle simulaci dneska neuděláme jenom právě pomocí toho textu, ale zapotřebí mít podporu nějaké technologie a využívat alespoň do nějaké míry multimédia. To znamená, co hlavně myslím tou podporou technologie je zajistit ty interakce. V dnešní době už vlastně to umíme v profesionálním softwaru víceméně naklikat, to, co se dřív muselo pracně programovat, tak veškeré interakce, interaktivní videa, jakékoliv prostě složitější scénáře a simulace už opravdu zvládne naklikat dneska téměř kdokoliv. A co se týče využití těch multimédií, tak opravdu videa, infografiky, ilustrativní obrázky nebo jednoduché animace dneska jsou často za 1000 slov, pokud jsou postavené tam, kde opravdu dávají smysl. Tak. Tím se samozřejmě dostávám teda k těm informacím. Tak přesně už to tady bylo, snažte se to udržet co nejjednodušší. Ty informace opravdu by měly být co nejvíce minimalistické. Mělo by se začít s úplným minimem, opravdu toho člověka stavět do té situace, že přišel teďka se to pokusí nějak vyřešit, nějak zvládnout a máš na minimum informací. Postupně to testovat na té cílové skupině a dobrat se k tomu, že teda nějaké nejmenší informace tam, kde se ten člověk zasekne, přidáte, případně něco odeberete a tak dále. Rozhodně by ty nápovědy pak neměly být typu, že ho odkážete na
když jsem u toho informačního systému, třeba na systému dokumentace nebo ve výrobce, tomu úplně nepomůže, tam opravdu pak je lepší nasimulovat nějakou tu radu kolegy. Tak, všechny jsou ty informace v tom kurzu samozřejmě potom musí mít svoje jasné odůvodnění, že vedou k tomu cíli, pořád se k tomu cíli budu vracet, až to vypadá se jako úplný základ. Tak, teďka už se dostávám vlastně k tomu, co opravdu jsou, kromě té simulace reálné situace, moje 3 nejoblíbenější prvky při tvorbě e-learningových kurzů. Tím prvním je, myslím si, že už tady zmínil kolega Lukáš, že to je personalizace, já to nějaký říkám větvení, kde můžete díky tomu docílit, díky interakci si buď můžete srovnat třeba znalosti těch lidí, na základě rozdílných vstupních znalostí si ho otestujete nebo ho necháte udělat nějakou tu aktivitu a už si ho rozpočtíte, že ten, co ví nejméně, půjde jednou stranou, ten, co ví přibližně prostředek bude středem, ten, co ví nejvíce, bude mít ten kurz nejkratší, protože tam nepotřebuje strávit takovou dobu. Tohle už je dneska velmi jednoduše udělané a může to tomu člověku ušetřit hrozného času při studiu a navíc mu to poskytnout tu moc, že on vlastně si vytváří tu svoji vzdělávací zkušenost sám a dá se to použít v tom firmním e-learningu. Druhou věcí jsou příběhy. Příběhy dneska hrozně táhnou, ať už můžete využít nějakou reálnou situaci, nějakého úspěšného kolegy, který to umí a který to velmi dobře dělá, anebo úplně nějaký smyšlený příběh, dáte si tam ilustrované postavičky, tak je to něco, co tomu člověkovi ten zážitek zpříjemní, tak jak jsem vlastně to na začátku, jak říkal, té definici. To znamená, že ten člověk se bude cítit příjemněji, trošku si k tomu vytvoří nějaký emoční vztah a vy těmi příběhy můžete klidně ho rozesmát, můžete ho šokovat, pokud je tam něco, co by opravdu neměl dělat, nebo ho vyděsit. Těmi příběhy se opravdu dá dělat velmi hodně. A ten poslední prvek tady je soutěživost skrze gamifikaci. Zmínil jsem to hlavně proto, že tento prvek z mého pohledu má nejlepší poměr cena-výkon. Když uděláte do e-learningového kurzu jednoduchou tabulku, kde budete postupně řadit lidi od toho, kolik mají nejvíce bodů z toho e-learningu, budete tam jasně zobrazovat ty jména, tak potom ten člověk přijde a neřekne si, jo, tak já to teda musím splnit, ale jo, chci být lepší než Olda z marketingu nebo Blanka z administrativy, protože prostě vím, že tohle to umím mít a bude prostě se snažit soutěžit. Lidi jsou soutěživí od přírody a tohle je velmi jednoduchý prvek, jak tu soutěživost využít v tom e-learningu. Tak. Konečně nějaký text na těch slajdech. Já jsem chtěl, to už se blížím opravdu k závěru, a chtěl jsem zmínit vlastně ještě se sumarizovat, proč nějakým způsobem ten instructional design poznat a využívat a jak to vlastně co nejjednodušeji udělat. Hnedka jako první důvod, proč je, že máte nějakým způsobem potom měřitelný dopad těch kurzů. Uděláte to tím, že budete mít ten měřitelný cíl, jak jsem zmiňoval. Tím měřitelným dopadem myslím to, že si opravdu ověříte, že to, co chcete, aby ten člověk na konci uměl, to znamená, to je ten cíl, si ověříte jasnou aktivitou, že to zvládne, že to udělá tou simulací. Druhým bodem je, že ho nepřehlížíte informacemi a to zajistíte právě tím, že se to budete snažit držet ty informace co nejminimalistější. Držet to opravdu tak, jak to on bude mít v té reálné situaci, že se může zeptat té kolegy, nebo se může podívat do nějakého svého kodexu, co dostal při nástupu, nebo se může podívat na nástěnku, ale kolega už ho podruhý taky pošle pryč, že už s tím nechce nic mít. To znamená, že opravdu on ty informace získává tak, jak ji získá v realitě, nemusí si číst žádnou knihu. Tak. Zajistíte si tím taky nějakým způsobem angažovanost toho kurzu, protože ten člověk opravdu tam bude do toho vtažen, jak tam bylo již zmíněno. A to zajistíte tím, že ho hodíte do té reálné situace do prostředka, teďka hnedka má něco řešit, nemusí nic číst, nemusí se orientovat v tom, jaké má tady navigační tlačítka doleva, doprava, ale rovnou bude řešit tu reálnou situaci, před kterou bude postavený potom v tom pracovním výkonu. Zajistíte si tím taky vlastně použitelnost těch znalostí a to, že si ty znalosti udržíte lidi. A je to taky hlavně tím, že oni hnedka právě vidí přesně, na co to budou používat v té realitě, přesně k čemu jsou ty znalosti určené. Ještě jsem tady vlastně na konci zmínil, že ty kurzy je dobré vyvíjet modelem EDI, což je velmi známý model, používá se téměř úplně ve všem. A jde mi hlavně o to zdůraznit, že ty kurzy by se neměly vyvíjet jenom se opravdu vrhnout rovnou na ten vývoj.
měla by tomu předcházet vždycky nějaká analýza, kde si určíte, pro koho to vlastně děláte, co to jsou za lidi, co tam je ten cíl, co opravdu toho člověka chce naučit. Potom nějakým způsobem ten kurz navrhnete, kde si uděláte jednoduchou strukturu toho kurzu, potom klidně i podrobnější storyboard, nějaký grafický návrh, tak aby to odpovídalo té cílové skupině, aby je to bavilo. Potom teprve se pustíte do toho vývoje, uděláte, natočíte videa, uděláte infografiky, napíšete texty, vymyslíte příběhy, vymyslíte interakce, všechno to nasázíte do toho softwaru, implementujete to a hnedka se vrhnete na vyhodnocování. Posadíte před to první vlnu vaší cílové skupiny, necháte je to otestovat, pozorujete, kde se zaseknou, co jim vlastně dává nejvíce informací. Necháte jim prokázat opravdu bez jakékoliv rady a vždycky musíte vinit ten svůj kurz, že je špatný, že je to vůbec, co sedí u toho počítače. To je tam taky velmi důležité. To by bylo vlastně za můj výstup přibližně všechno. Chtěl jsem jenom zdůraznit, že samozřejmě tyhle ty informace byly hodně obecný, ačkoliv jsem dal nějaký konkrétní lehké příklady, ale budu rád, pokud vás něco z toho, co jsem říkal, zaujalo, abyste si mě našli klidně při obědové pauze nebo potom nad kafem, a pokud zrovna řešíte nějaký problém nebo nějaký kurz, kde by se vám ty informace mohly hodit, můžeme to rozhodně probrat. Dotaz? Dobrý deň. Tak dovolte, ja sa tu prvýkrát, tak sa najskôr predstavím. Rado nás čestní spoločnosť Iler Media. Cítim sa tu veľmi príjemne na tomto podujatí. Pán kolega, vy ste si dali taký odvážny názov, že Instructional Design v Čechách. A na začiatku v tom dotaze, že koľký z vás tu robia kurzy, sme sa prihlásili drvivá väčšina. A vy ste v podstate začali tým, že tie kurzy sú často nabité informáciami, nie sú špecificky zamerané, nemerateľné v zásade. Až ste nám ukázali, že ako je to možné robiť dobre a správne. Tak mňa by zaujímalo teraz, že ako je to teda v Čechách? Alebo je to stále v tom stave, že tie kurzy sú preplnené informáciami, sú nudné, dlhé, nezáživné, alebo sú také, že tak ako by mali na konci teda vyzerať, využívajú moderné metódy gamifikácie, neviem, správne zacielené vzdelávacie ciele, interakcie, ktoré napomáhajú dosiahnutiu a tak ďalej. Čiže možno viete vy povedať, možno tak nejako spoločne zareagujeme na to, že aký je ten stav. Já jsem určitě teda společnou dneska mám úžasnou možnost vlastně porovnat zkušenost z předcházejícího zaměstnání. Já jsem vlastně nový produkt společnosti Procter & Gamble a teďka jsem teda vyrostu na pozici HR manažera a se Šimonem se znám velmi důvěrně, protože jsme vlastně dneska rozjížděli i nový vzdělávání u nás a začínáme. A je to přesně o tom, co vy říkáte, tohle je přesně ten cíl. Ale skutečnost a zkušenosti jsou takový, že ne vždycky se ta představa vlastně jakoby sedne s tou realitou. Takže vždycky musíte vycházet, mě se strašně líbilo, jak říkal vlastně Daniel Fritz z toho spodu, vlastně od toho základu a na tom stavě, že pokud budete mít dobrý základ, tak v podstatě všechny tyhle věci jsou zbyteční. A vždycky je dobrý mít velkorysý představy, to se považuji, že velkorysý představy mám, a potom v podstatě se snažíme implementovat do toho skutečného světa. A určitě je velká pravda v tom, že v podstatě, jak se říká, není hloupých otázek, jen hloupých odpovědí a stejně tak není prostě špatný člověk, který sedí ve finále u toho kurzu, ale je to v podstatě jenom o tom, jak to vytvoříte, aby to bylo user-friendly, nebo jak to se nazývá. No. Takže určitě dnešní společnost, nebo aspoň co já vidím, není na to připravená. Bylo tady vidět vlastně strašně moc pohledů na tu věc a je fajn, že to zazní, protože prostě mám na to možnost to srovnat. Děkuju, prosím. Já si myslím, že hodně tady problémů vzniká tím, že takzvaný SME, jako subject matter experti, někdy nejsou vůbec poučení, co to je e-learning, a mají pocit, že musí popsat problém celého svého oboru. Šířit toho, nedokážou se zaměřit na, to jsou spíš teda ty akademiční pracovníci. Na to ten instructional designer, aby ho usekol a dokázal dotlačit. Ale dost často nepracují, když to řeknu, v komunikaci.
výstup prostě nějakého experta je 100stránkový dokument, prdne to někam jinam a prostě vy se s tím poraďte a dodejte k tomu multimedia. Takže to je odpověď. Jestli můžu na to reagovat, tak rozhodně mám stejnou zkušenost, že vlastně subject matter experti v Čechách rozhodně ještě nejsou zvyklí na to, že tady nějaký instructional design je a přesně se snaží nejdřív putovat všechny podklady, pak mi to dát a teďka z toho udělají e-learning. Rozhodně já teďka, když mám šanci hnedka na začátku přijít k tomu novému stavu zákazník a naše společnost, tak to říkáme, ne, nic nedělejte, dokud se na to nesedneme, neuděláme brainstorming, neuděláme si nějaký přesný ten cíl, přesné zacílení, to je přesně, jak jsem mluvil, mám o té analýze na začátku a nějakém tom lehkém návrhu. Pojďme to nejdřív řešit spolu, než vy si sednete, věnujete na tom 100-150 hodin práce a nakonec já z toho použiju ani ne třetinu, třeba desetinu. Bohužel teďka i takhle občas člověk s tím musí pracovat. Jak jsme měli zkušenost s kurzem Člověka v tísni, kde já jsem vlastně z 24 udělal 3 a ten kurz perfektně funguje a všechny důležité informace byly zachovány. Ale je nejlepší opravdu sednout se na začátku s tím člověkem, který vlastně nosí ty znalosti a hnedka ho usměrňovat. Děkuju. Šimone, asi to bude pro tuto chvíli všechno. A pardon, promiňte.